Krásné dopoledne, dámy a pánové, také ode mě. Já také vítám pana primátora na území České národní banky. My jsme se rozhodli, že bychom chtěli touto formou a vaším prostřednictvím podat, řekl bych, určitou aktualizaci a oživit sdělení dotýkající se směnárenské činnosti a fungování této části finančního trhu v České republice. Jestli dovolíte, já tedy velmi stručně okomentuju několik obrázků, několik slajdů a potom bych samozřejmě byl rád, pokud pan primátor mě doplní svým pohledem na věc a budete mít prostor k vašim dotazům. Já bych jenom uvedl obecně předem, směnárenská činnost je oblast, která z hlediska objemu a významu na finančním trhu je v podstatě zanedbatelná z pohledu dohledových aktivit a odpovědností České národní banky. Nicméně z hlediska, řekl bych, určitého obrazu České republiky a v jejím rámci obzvláště hlavního města Prahy je to věc dost významná a také proto ji věnujeme jako Česká národní banka náležitou pozornost. Tak, já začnu tím, že od zhruba roku 2008, pokud se nemýlím, se Česká národní banka stala vlastně výlučným regulátorem této činnosti v naší zemi, čili udělujeme povolení k činnosti směnáren, dohlížíme nad držiteli tohoto povolení, vyřizujeme stížnosti klientů, případně tedy navrhujeme změny v oblasti legislativy ve smyslu tom, že samozřejmě navrhujeme ministerstvu financí, které je nadáno tou zákonodárnou iniciativou. Pokud jde o velikost toho sektoru, tak v České republice v tuto chvíli máme více než 3360 směnárenských provozoven, z nich potom téměř 800 je v Praze. Čili vidíte, že ten podíl Prahy je významný. V Praze je více než 70% nebo téměř 70% směnáren nebankovních, na rozdíl od mimopražských regionů. Pokud je o objem peněz, který se pohybuje v té směnárenské činnosti, tak jsou to poměrně velké peníze. Podle našich údajů ty příjmy v loňském roce byly zhruba 46 miliard, výdaje celkem 26 miliard, čili je tam i významný, řekl bych, devizový prospěch pro Českou republiku. K získání licence směnárníka musí žadatel splnit určité podmínky, které stanovuje příslušný zákon. Ty žádosti se potom posuzují ve správním řízení. V tuto chvíli počet držitelů té licence je 971. Ročně udělíme řádově jednotky těch licencí. Letos od začátku roku to bylo například 8 takovýchto povolení. Pokud jde o dohled nad směnárnami, ten dohled probíhá jako už standardně dohled České národní banky, jednak dohledem na místě, a pak také dohledem na dálku takzvaným. Pokud jde o ty kontroly na místě, tak tam ověřujeme, zda ta kontrolovaná osoba zajistila to, že její zaměstnanci jsou držiteli osvědčení o absolvování odborného kurzu o rozpoznávání bankovek a mincí podezřelých z padělání nebo pozměňování. To je kurz, který musí vlastně dnes absolvovat všichni pracovníci, kteří přicházejí do styku s hotovostí. Ty kontroly na místě se provádějí u držitelů licencí směnárnických, ale také i u osob, které, jak někdy zjišťujeme, nejsou držiteli těchto oprávnění, ale tuto činnost se pokoušejí provozovat. Máme na to plán kontrol, ale si vysíláme své pracovníky také na mimořádné kontroly, pokud je k tomu závažný důvod. Ty kontroly provádějí naše zastoupení v jednotlivých regionech, to znamená jak pracovníci našich poboček k tomu speciálně určení, tak našich detašovaných pracovišť,
kteří mají tuto činnost ve své náplni práce. Pokud zjistí kontrola nějaká porušení právních předpisů, tak především tedy vyzýváme k odstranění těch nedostatků, popřípadě podle závažnosti rovnou zahájeno správní řízení o vyměření sankce vzhledem k těm zjištěným nedostatkům. Pokud jde o počet těch kontrol, tak v posledních 3 letech jich bylo necelých 200 řádově za rok, od těch zhruba 155 v roce 2012 až po 178 v roce 2011. Jak už jsem říkal, provádějí naše inspektoráty jednak z ústředí, jednak z územních pracovišť a poboček. Dále bych uvedl, že bohužel některé ty kontroly končí tedy i pokutami, protože musím konstatovat, že trvale zjišťujeme určité závažné nedostatky v činnosti směnáren. Na tom obrázku vidíte přehled těch pokut. Ta částka je klesající, čili zdá se, že určitý preventivní zásah zde působí, nicméně bohužel počet těch pokut neklesá, dokonce mírně v loňském roce vzrostl. Pokud je o nejvyšší pokuty, tak ty byly udělovány především za nesdělování výše protihodnoty před ukončením té transakce směnárenské, a to především právě u pražských směnáren. Budeme-li se bavit především o ochraně spotřebitele, tak ta ochrana sleduje několik aspektů. Jednak tedy ochranu před klamavými nebo zavádějícími informacemi vůči spotřebiteli. Při směně se kontroluje poskytování správných a jednoznačných informací o kurzu a poplatcích, protože zákon jasně stanoví, že ten klient nebo zájemce o tu směnu musí dostat předem věrohodnou a srozumitelnou informaci o tom, za jakých podmínek ta směna proběhne a jaké bude jaksi výsledná suma, kterou za svoje peníze cizí měně nebo české měně v té opačné měně, na kterou mění, obdrží. Kontrolují se také samozřejmě to, zda je dodržováno, že ve směnárně jsou jaksi srozumitelné informace pro zájemce a klienty, pokud jde o kurzovní lístky. My samozřejmě dostáváme stížnosti od spotřebitelů a na základě nich také mimo jiné tu kontrolní činnost usměrňujeme. Těch stížností je, řekl bych, setrvale přibližně stejný počet. Za kvartál to bývá někde mezi 40 až 80 stížnostmi. Možná mírně v letošním roce se zdá, že by jich mohlo být o něco méně, ale to všechno ještě je daleko do konce roku, abychom to předem hodnotili. Pokud jde o nejčastější problémy, které v těch stížnostech jsou zmiňovány, tak spotřebitelé si stěžují především na výši kurzu, na poplatek, o kterém nevěděli nebo nebyli o něm srozumitelně informováni, nebo že jim byla posléze odmítnuta jaksi storno té transakce. Všechna ta podání šetříme, kontrolujeme a snažíme se z nich tedy vyvozovat příslušné závěry. Samozřejmě pokud je o náhradu škody a tyto záležitosti, bohužel tam nemůžeme my sloužit jako to místo, které by tu věc vyřídilo definitivně, to už je potom otázka případně až soudního řízení. Zatím se nám daří, zdá se, že většinou ty nápravy, pokud je o kurzovní lístky, předsmluvní informace, jsme schopni dosáhnout cestou jaksi správního řízení nebo ještě před ním upozorněním a požadováním nápravných opatření. Ještě jednou možná zopakuju ty hlavní problémy, čili nedostatky v oblasti informování klientů o směnných kurzech a úplatě za službu. Někdy nebo dost často shledáváme, že nebyly splněny povinnosti, pokud je o absolvování, čili vyškolení těch příslušných pracovníků z hlediska rozpoznávání bankovek a mincí a také z oblasti
identifikace a kontrol klienta v rámci zákona proti praní špinavých peněz a tak dále. On má dlouhý název. Je tam samozřejmě také, jsou tam nedostatky, pokud jde o plnění informačních povinností vůči České národní bance, neoznamování podstatných změn a tak dále. Pokud jde o legislativu, já už jsem zmínil, že je tady speciální zákon o směnárenské činnosti, který byl naposledy novelizován s účinností od 1. listopadu loňského roku, čili poměrně nedávno. Myslím, že ta novela přinesla výrazná zlepšení, nicméně stále se opakují určité nedostatky, o kterých jsem se také již víceméně zmínil. Pokud jde o to, co zákon vyžaduje, především je tedy to, že ve provozovně musí být kurzovní lístek s takzvaným nejméně výhodným kurzem. Bohužel zákon umožňuje, že jich tam může být více, čili i ty s výhodnějším kurzem při směně větších objemů peněz, ale musí tam vždycky být viditelně a srozumitelně ten lístek, který ukazuje nejméně výhodný kurz. Za druhé musí být poskytnuty před směnou ty srozumitelné informace a nakonec musí být doklad, jak si podán tomu zákazníkovi doklad o provedení obchodu. Určitě do budoucna se nebráníme úvaze o dalších úpravách toho zákona, ale v tuto chvíli myslím, že to je předčasné. Ten zákon je ještě poměrně čerstvý a není jistě dobré příliš často měnit pravidla hry. Pokud jde o situaci a její další zlepšení, tak jak ji vidíme my, tak určitě bychom i touto cestou chtěli přispět k tomu, aby klienti, zájemci o směny, prostě byli více informovaní, aby k této věci přistupovali s vědomím určitých rizik a informovali se předem, ať už na našich webových stránkách nebo v jiných informačních zdrojů, které poskytuje jak město a jeho organizace, tak celá řada dalších aktérů zúčastněných zejména v oblasti cizineckého turistického ruchu. My určitě za sebe budeme se snažit posílit kontroly, především k té možné zaměnitelnosti kurzovních lístků, kdy bohužel někdy jsou zvýrazněny ty lístky s těmi výhodnějšími kurzy, které ovšem platí pouze při směně velkých částek. Podporujeme také snahu provozovatelů směnáren, aby i oni vytvořili nějakou samoregulační platformu ve formě nějaké asociace či sdružení a vydali etický kodex, což by jistě celou tu sféru podle našeho názoru dále kultivovalo. A budeme se aktivně zapojovat do všech těch akcí, které budou zvyšovat jaksi povědomí a informovanost návštěvníků České republiky, hlavního města, o této záležitosti. Takže já bych asi s dovolením ukončil svoje povídání zde a předávám slovo panu moderátorovi. Já vám děkuji a já poprosím pana primátora o jeho příspěvek. Děkuji. Také děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych z toho, co zde zaznělo, vlastně tak možná i nějak vypíchnul pár témat, které se týkají hlavního města Prahy, nebo možná spíše poukázal na ten směr, ze kterého hlavního města Prahy vychází. Ten problém, a já pokud dovolíte, tak to budu i s něčím vždycky srovnávat, aby to bylo zřejmější, tak je velmi podobný problému taxislužby v Praze, to znamená, jsou to dva problémy, které se týkají víceméně zahraniční klientely, jsou to dva problémy, které se týkají informovanosti turistů, popřípadě ať už zahraničních, nebo tedy i českých, a jsou to dva problémy, které mají různou škálu řešení. Ten směr, který hlavní město Praha si zvolí, samozřejmě závisí na, v případě taxislužby přímo na hlavním městě Praze, v případě směnáren na České národní bance, protože, jak zde bylo řečeno, směnárenská činnost přestala být živností už před cca 6 lety a tedy dozor nad směnárnami opravdu provádí Česká národní banka. Hlavní město Praha může v podstatě mít pouze dohled nad nepovolenou reklamou
v hlavním městě v Praze ve směnárnách s tím, že zatím jsme neodhalili dosud žádné pochybení tady v této věci. U taxi služby je ten problém obdobný, nicméně tam ten dozorový orgán opravdu je hlavní město Praha, to znamená, tam město něco může dělat. Řešení tady těchto problémů, jak jsem řekl, má je široká škála. Na jedné straně jsou extrémně regulativní opatření, které v případě směnáren, ale tady by to byla samozřejmě věc Národní banky, by znamenalo něco na způsob, prostě, že směnárny třeba nesmí být, nebo že směnárny musí být pouze v bankách a tak dále. V případě taxislužby z logiky věci podobné opatření by znamenalo, že v Praze povolíme jednu jedinou taxislužbu. Takže tady tyto extrémní regulativní opatření, k ním zatím ani hlavní město Praha, ale ani Česká národní banka jaksi nehodlá o nich ani přemýšlet. A tedy naopak se ta naše opatření budou uvíjet obráceným směrem, a to je snaha o informovanost všech obyvatel a tedy návštěvníků včetně. O případné změně legislativy zde bylo řečeno, takže když, nebo diskuzi o změně legislativy bylo řečeno, že když dovolíte, já se budu věnovat spíše těm informacím a tady postupujeme úplně stejně jako, a zase to přirovnám té taxislužbě, to znamená jedinou asi možností, kde hlavní město Praha teď mimo diskuzi s Českou národní bankou a vzájemné sdílení informací je využití moderních technologií pro to, aby vznikla aplikace, která umožní každému příšetšímu turistovi se předem podívat na svůj mobilní telefon a zjistit, zda daná směnárna je vhodná, není vhodná a jaké jsou na ně reference od všech, kteří tuto směnárnu dříve navštívili. Zatímco v oblasti taxislužby, já se omlouvám za to zdvojování té informace, ale si myslím, že je to na tom velmi dobře identifikovatelné, ty problémy a rozdíly. Zatímco v případě taxislužby se tohoto ujali soukromé společnosti, jako je Lyft a Go a podobně, tak u směnáren samozřejmě je toto asi z logického důvodu ponecháno veřejné správě a jako hlavní město Praha ve spolupráci s naší příspěvkovou organizací Pražskou informační službou podobné aplikace již řádku let tvoříme. Takže takováto aplikace, která, kde by byla mapa s ikonami všech směnáren po rozklíknutí této každé směnárny byste mohli hodnotit jak body, tak komentáři danou směnárnu. Tato aplikace z logiky věci by měla obsahovat a bude obsahovat také kurzovní lístek České národní banky pro srovnání a mimo jiné kouzlem dnešních aplikací je to, že vám ukáže, kde je i nějaká nejbližší. Na základě tady tohoto uvažujeme a v případě, že se nám ten systém povede zprovozní tak, jak přemýšlíme, že bude mít i efekt, tak by významně kladné a pozitivní směnárny mohly dostat i nějaké hodnocení od hlavního města Prahy, například v podobě nějaké hvězdičky nebo nějaké znak bezpečí nebo něčeho takového. Z logiky věcí taková aplikace může obsahovat spoustu doplňujících věcí, které se k tomu tématu váží, jako jsou bankomaty s možností výběru jakých karet a tak dále. No a že nemluvím jenom tak do větru, dokazuje už právě několik takovýchto aplikací, které někteří z vás asi využívají, které právě naše Pražská informační služba už takto tvoří a prezentuje. To znamená, že tam bude logo města, že tam bude QR kód, že to bude na propagačních materiálech Pražské informační služby je na snadě. Já si osobně myslím, že toto je ten správný směr z té škály možností, kterou, jak jsem nastínil, i tím extrémním způsobem může hlavní město Praha, tady tedy Česká národní banka vykonávat a myslím si, že toto je ta, jak se v důsledku relativně rychlého rozvoje technologií, ta cesta správná. Takže tímto bychom se chtěli uvíjet o další diskuzi s Českou národní bankou a případných legislativních změnách. Tady dneska bylo řečeno spousta, takže to už bych nerad rozvíjel. Děkuju. Tak já děkuji jak panu Rusnokovi, tak panu primátorovi Hudečkovi za jejich slova a nyní tady je prostor pro diskuzi, čili je to prostor pro vás, abyste měli možnost položit dotaz, pokud takový zájem je. Prosím. Česká tisková kancelář. Na základě těch kontrol dá se nějak odhadnout, jaký je podíl těch směnáren, který praktikují nějaký ty nekalý věci? Já se obávám, že se dá velmi špatně odhadnout, protože přece jenom při našich kapacitách těch kontrol je
řekl bych, není to úplně reprezentativní vzorek, když vezmete počet směnárenských provozů, o kterých jsem mluvil, a počet kontrol. Nicméně možná velmi obecně a velmi nepřesně bych se dovolil dopustit se nějakého kvalifikovaného odhadu. Já myslím, že to jsou jednotky procent, že jich je relativně málo. Ale jako vždy v této podobné činnosti každá taková nepříjemná skutečnost, zážitek je potom samozřejmě výrazně, jak si řekl bych, má výrazný ohlas do té komunity návštěvníků a vytváří možná někdy z celkového pohledu falešný, ale přesto jaksi negativní dojem o tom, že v Praze ve směnárně budete víceméně nějakým způsobem podvedení nebo okradení. Takže to je důvod, proč se tomu věnujeme, věnovat budeme i nadále, bez ohledu na to, jak jsem říkal, že z hlediska jaksi stability českého finančního trhu je to věc zanedbatelná. Ale bohužel prostě ty případy se objevují, ty excesy se objevují. Myslím si, že skutečně jsou to jednotlivé případy, ale je potřeba, aby o nich veřejnost věděla a jakýmsi způsobem se na to vybavila, ať už těmi informacemi předem a vnímala prostě určitá rizika, která mohou i v této věci nastat, když člověk jednou za čas tuto službu využívá. Děkuji. Vidím vzadu ruku, prosím. Dobrý den, Staně Seďová, Deník Právo. Já bych přece jenom navázala na kolegův dotaz. Píšete tady 8 nebo uvádíte 81 pokut. Nešlo by přece jenom říct, kolik pokut bylo uděleno v Praze? Nebo jaký je poměr právě kontrolovaných a provinilých nějakým způsobem směnáren Praha versus Česká republika? A pak ještě jeden dotaz. Už jste mluvili o tom, že dřív byl takový ten klasický fígl, že oni uváděli kurz, ale při výměně nad 1000 euro. Je v poslední době nějaký nový takovýhle fígl nebo trend těch podvodných směnáren? Děkuju. No, já se bohužel nemám ta čísla k dispozici, ale obávám, že významné množství těch excesů, které jsme museli pokutovat, je právě z Prahy. Myslím si, že to bude výrazně nad 50%, ale teď vám neumím říct, jestli 80 nebo 70%. To za prvé, pokud jde o ty fígle, tak ano, za prvé je to tedy ta záležitost těch několika, většinou dvou kurzovních lístků, kdy na tom, který je velmi výrazně umístěn v provozovně, jsou bohužel ty výhodnější kurzy při směně nad nějaké množství, řekněme 1000 eur, které prakticky nikdo z běžných turistů nerealizuje. Další nepříjemné věci jsme viděli v několika případech, kdy sice byl jeden kurzovní lístek, ovšem buď vůbec, nebo velmi jaksi nevýrazně bylo sděleno, že při nákupu valut je výrazný poplatek, který de facto ten kurz výrazně jaksi devalvuje pro toho prodávajícího, typu 10%, 20%, možná někde v extrémních případech i více. Jo, takže to je další taková věc, na kterou je třeba dávat pozor, podívat se na tu předsmluvní informaci, která musí být v češtině a angličtině, a podívat se na to, jaký je tam poplatek při daném kurzu a kolik je tedy ta konečná protihodnota, kterou ten zákazník obdrží. To jsou takové dva příklady, které bych považoval za nejvýraznější a nejdůležitější. Děkuji. Prosím o další dotaz z vaší strany. Nevidím teď žádný zájem, takže mi dovolte poděkovat za vaši účast na tiskové konferenci. Volám potěšením se s vámi setkat. Všechny informace, které zde zazněly, budou samozřejmě dostupné na webových stránkách České národní banky. Dostali jste je, předpokládám, i k dispozici a bude na webových stránkách ČNB k dispozici i přenos, respektive záznam z dnešní tiskové konference. Tímto děkuji a těším se někdy s vámi. Na shledanou.